Alšova Jihočeská galerie připravila v prostorách Mezinárodního muzea keramiky v Bechyni mimořádnou výstavu s názvem Krajinou k abstrakci. Expozice je pod tou průkopnici tuzemské abstrakce Ludmile Padrtové. Padrta byl významný kunzistorik a on ji vlastně dovedl k tomu, aby začala dělat abstrakci. Aby to, co viděla v přírodě, ona milovala přírodu, aby to abstrahovala tak, až nakonec tam ta příroda nebude vidět a byla by to čistá abstrakce. To se jí myslím, že i podařilo. Autorka vytvářela abstraktní kompozice od poloviny 50. let. Tehdy byla veřejnosti utajená a je málo známá dodnes. Přestože byla jedna z prvních, kdo se abstrakci v Československu věnoval. Tehdy se nesměla dělat abstrakce a ona ji přesto dělala. Začínala s malými formáty, potom se pomalu vyvíjela k těm větším formátům a jak to bývalo v těch 50. letech, tak ty ženy nebyly brany vážně, vůbec ne. Jo, to znamená, že ona byla vlastně úplně vyřazená z toho kontextu uměleckého a ona taky neměla žádnou vysokou školu. Kromě děl z 50. let uvidíte na výstavě i fotografie z let 80., ale také kresby, koláže a malby z posledních let jejího života. Ty poslední dva roky začala dělat, opět malovat na plátna, na obrazy. A ty plátna, to nejsou plátna, na který se obyčejně malovalo, to jsou cíchy, které ona dostala, když se vdávala. A ty cíchy prožily úplně všechno a to je na tomto krásné. A jsou tam dokonce i vzory, jako se to tehdy se tisklo, že jo, na ty plátna, na ty povlaky a prostěradla. A na tom jsou ty malby. Výstava vznikla ve spolupráci s Galerií umění Karlovy Vary a regionálním muzeem v Kolíně. Na vernisáž dorazily desítky lidí. Mezi nimi nechyběla ani blízká příbuzná Ludmily Padrtové. Výstava se mi moc líbí a pan Primus teda skláním před ním, že dal takovouhle výstavu spolu s Jihočeskou Alšovou galerií dohromady. Je moc půvabná a krásná. Líbí se mi. Výstavu Krajinou k abstrakci můžete v Mezinárodním muzeu keramiky v Bechyni navštívit až do 4. června.